Kde jste? Pak? Já jsem si nevšiml. A jo? A tak na to dneska taky dlabeme. Čus. Ahoj, vítejte u další videorecenze od Bohemier Soft a dneska si prohlídneme tyhle ty tři pěkný kousky a kromě nich si povídáme i o celý kompletní řadě Evolution Recon, mezi který tyhle ty tři pěkný zbraně patří. Italská airsoftová značka Evolution Airsoft je v naší nabídce už nějaký ten pátek. Něco v psaných recenzích už jsme si řekli třeba o řadě LR300, ale v této videorecenzi se chci věnovat pouze řadě Evolution Recon. Tahle ta řada je zajímavá tím, že se snaží pokrýt kompletní spektrum zbraní. Cenová relace těch zbraní je zhruba od 3,5 tisíce do 5,5 tisíce a nabízí více než nějakých 30 různých modifikací, z nich zhruba třetinu máme v nabídce Bohemia Airsoft. Super je, že si můžete vybrat přesně na míru to, co chcete. Můžete si vybírat samozřejmě jenom z modelu typu M4, protože o tom celá ta lejna je, ale můžete si vybrat, zda chcete kompletně plastovou zbraň, plast kov, anebo jestli chcete klasický celkov. Stejně tak si můžete vybrat z tří různých typů předpažbí, to znamená M-lock, keymod, nebo dokonce i RIS. Můžete mít buď klasický M4 tlumič výšlehu, nebo standardní tlumič. Dílka hlavně se pohybuje od nějakých zhruba 8 palců do nějakých 14,5. Můžete mít dva typy zásobníků, jak plechovej, tak ve stylu MacPulu. Všechny zbraně jsou osazeny sklopnýma mířidlama. Všechny ty modely mají krajinovou pažbu, ale zúženýho typu, která je rozhodně pohodlnější a hezčí. A samozřejmě můžete zvolit i různý barevné variace, ať už celou černou, kombinace písková, černá a nebo celý písek. Společným jmenovatelem všech zbraní řady Evolution Recon je Mechabox. Musím říct, že na tuhletu cenovou relaci, ve které se celá řada Recon pohybuje, je ten Mechabox velmi solidní. Je to standardní Mechabox verze 2, ovšem s 8mm kuličkovýma ložiskama a rychlovýměnou pružiny. Ta rychlovýměna pružiny je důležitá, protože v základu ty zbraně dávají nějakých 95 metrů za sekundu s 0,20, ovšem po výměně pružiny za 120, která je tam přiložená, tak ten výkon dosahuje nějakých 125 metrů za sekundu až nějakých 130. Zásluhu na tom má jednak plastová komora ve stylu Provin, ale taky 601 hlaveň, která je u všech těch modelů. Co se týče silových dílů, najdete tady pěkný ocelový kola, který jsou vybavený i vačkou, máte tady píst, který má celkový ozubení, má tady klasický protitlaký hlavy a tak dále, všechny ty běžné věci. Je tady samozřejmě zátěžový motorek. Co je super právě na celý řadě Evolution Recon, je to, že ta rychlovýměna pružiny je opravdu rychlovýměna. Jednoduchým pohybem v podstatě vy si odšroubujete trubku, potřebujete k tomu teda dlouhý šroubovák, což se přiznám, budete muset sehnat takový vhodný, ale jakmile tu trubku sundáte, tak výměna pružiny je pak otázkou třeba, nevím, 10 vteřin, víc ne, což je podle mě naprosto parádní. To daný i tím, že ten trn je samozřejmě s kovým jádrem a s plastovým předkem, což je super. Stejně tak ale rychle si můžete vyměnit i motorek, což dává prostor pro ty, pokud byste chtěli mít různé rychlosti kol, různé pružiny, tak to můžete různě kombit, což si myslím je hrozně moc super. Pro vaši lepší představu, jak víceméně zbraně řady Recon vypadají, tak jsem si zvolil takový kompletní průřez. Mám tady jak tu nejdražší, tak i tu nejlevnější. Z toho nejlevnějšího ranku je tady takzvaný Carbon Recon S verze. Celý ten Recon S je postavený na tom, že celá ta zbraně samozřejmě celoplastová. Je to i s ohledem na tu cenu, která je nějakých 3600 korun, což je velmi dobrý. Musím říct, že mě zaujalo to, že nějaký výrobce napadlo udělat i plastový keymod předpažbí. Přesto jsem byl překvapený, že celý je to pevný, nějak se to nehybe. Máte k tomu i tyhle ty pěkný sklopný mířidla, které jsou takového toho vystřelovacího typu, takže jsou hodně pohotový a dají se krásně seřídit. Nechybí ale ocelový oko na popruh, takže se nemusíte bát. A celá ta zbraně je i docela lehká s ohledem na to, že je celá z plastu, tak ale nepůsobí, že byste vysloveně v ruce nic neměli. Je to taková příjemná hmotnost, taková rychlá, ohebná. Z té střední třídy tady máme potom klasický Carbon Tech Recon, co znamená je to bez toho SK. Je to tuším, že UX8, abych si teď nejsem úplně jistý. A je to moc pěkný, že tady už máte to předpažbí právě kovový, což dává člověku přesně takový příjemný pocit, ale v zásadě zase až tak velký rozdíl mezi tím není. Váhově je to jenom oždibíček těžší než ta předchozí puška. Zase máte tady tři montážní lišty, ty stejný vystřelovací mířidla, to tělo je opatřený takovým pěkným ražením, máte tady nějakou lepku, nějaký sériový číslo, jsou tady všechny ty vychytávky, které jsem popisoval předtím, včetně kovového zásobníku.
No, nejdražší řada, která vychází v podstatě nějakých 5400, tak už jsou tyhle ty URX 4. Tahle ta zbraň mě docela zaujala, přestože nemám moc rád M4, protože k tomu je přímo dodávaný tohle ten zajímavý kovový, já nevím, grip nebo handstop, nevím, každý to nazývá trošku jinak. A samozřejmě tenhle ten pěkný plastový mekpolácký zásobník. Je zajímavý, že je to tlačák, což bych na tuhle tu cenovou relaci u zbraně rozhodně nečekal. Samozřejmě už je tady kovový tělo, má moc pěkně udělaný přímo ražení do těla, žádný laser, přepínače pěkně fungují. Je tady trošku jiný typ mířidel, který si musíte vyklápět ručně. Jo, ale stejně taky zaklápět a zase dá se v několika různých modifikacích. Přesto obsahuje všechny ty stejné vychytávky, které jsou společné pro ostatní zbraně CarbonTech. To znamená kvalitní mecháč a výkon, který může atakovat až 130 metrů za sekundu. Samozřejmě počítejte na to, že záleží na tom, jakou máte hlaveň. Musím říct, že když jsem se podrobně začal věnovat řadě Recon S od Evolution Airsoft, byl jsem příjemně překvapený. Kromě toho, že ta cena je opravdu nízká a v podstatě ty tři jednotlivý, řekněme, úrovně těch zbraní se liší o nějakých 1000 korun, tak ale ten společný vnitřek a zároveň různý doplňky a drobnosti na každý jednotlivý zbraní mě opravdu zaujaly. A jedno, jestli už jde o to, že máte prostě nádhernou celkovou elektriku, která má rovnou sportovní spoušť, kovový handgrip a spousta dalších vytávek, anebo velmi lehkou základní celoplastovou elektriku. Oboje dvoje víceméně zvládnou to stejný a nebál bych se tuto zbraň doporučit opravdu nejenom začátečníkovi, ale klidně i pokročilému hráči, který chce prostě jenom nějakou pěknou, lehkou zbraň. Za mě není moc nad čím váhat. Těch variant je několik a věřím tomu, že si určitě najde každej, pokud chce mít zrovna zbraň tohoto toho typu. Jestli vás tahle ta řada zbraní zaujala, určitě prohlídněte náš shop a nebo si můžete přečíst i extra článek, kde jsem se podrobně o každý z těch zbraní rozepsal mnohem víc, stejně tak jako o celý řadě Evolution Recon. Najdete tam spoustu užitečných informací, které třeba ve videu nutně nezazněly, ale rozhodli jsme se, že ty videa nebudeme dělat zase tak přehnaně dlouhý. To znamená, já se na vás těším, až vás uvidím s touto pěknou zbraní a zase někdy příště. Čau.